a dneska to bude na bříško. Budeme vždycky cvičit 50 sekund daný cvik, 10 sekund bude pauza, no a k dnešnímu workoutu opět nepotřebujete vůbec nic, jenom vlastní tělo, ale i tak si pořádně máknete. Tak jdeme na to. První cvik je klasická sklapovačka s tím, že si ruce dáte na stehna, no a odlepujete lopatky, pohled směřuje nahoru. Úplně úžasný cvik na šikmý břišní svaly, vždycky se loktem dotknete opačního kolene a střídáte strany. Při tomhle cviku rozhodně nemějte ruce na zemi, abyste si s nima nepomáhali, a nohy dejte jednoduše nahoru a lehoučce odlepujte zadek od země. Při tomhle cviku si hlídejte hlavně přiložený bedra k podložce, no a jednoduše střídejte jednu nohu nad zem a potom druhou. Úžasný cvik na spodní bříško, hlídejte si opět bedra s tím, že přitáhnete kolínka směrem k sobě a vracíte je nad zem teď do tří úrovní.
kolena dejte k jedné straně a dělejte klasickou sklapovačku. Center of attention, they all want some. I'm like fire, hot as the sun. No a aby tu jedné straně břicha nebylo líto, tak teď se vrhneme na druhou stranu. Jdeme na to. Přemístíme se do sporu, ruce si umístíme pod ramena, snažíme se držet tělo v jedné linii a postupně střídáme jedno kolínko v břichu a potom druhý. Následuje plank, který uděláme v přímý verzi, snažte se držet tělo v jedné linii, opět ruce mějte pod rameny, stažením příško a prodýchávejte. Lehoučce se opřete o ruce a střídejte natažení jedné nohy a potom druhý.
Opět úžasný cvik na spodní bříško a to jsou nohy nad zem. Držte zase přilepený bedra k podložce a jenom dávejte nožky nad zem a zase zpátky nahoru. Právě si docvičila tenhle masakr na břicho a já ti moc gratuluju, jsi strašně šikovná. No a nezapomeň mi dát like pod videem, odběr mýho YouTube kanálu, sleduj mě na Instagramu a uvidíme se zase příště při dalším workoutu.